Čau, takže ještě předtím, než začne tohle video, tak bych chtěl říct, že tohle bude sponzorovaný Total Antivirem. Je to vlastně antivirus pro hráče, takže pokud bys mě chtěl podpořit, tak v popisku je na něj odkaz. Jenom tím, že na ten odkaz klikneš, tak mě podpoříš a samozřejmě pokud bys mě chtěl podpořit ještě víc, tak si ten antivirus můžeš i zakoupit. Takže díky moc všem, co něco z těchto dvou věcí udělají a užijte si video. Tajné tipy na letní Prahu. Okay. Ale tohle tam nedáme, že jsme na tu tramvaj čekali 30 minut, ne? Čau, my jsme kluci z Prahy a dneska pro vás máme pár užitečných tipů a rad na váš výlet, když navštívíte tady Prahu. A začneme tím, že léto je pořádný vedro, takže tipem nebo trikem, jak se někde můžete schladit. A schladit se můžete v pražských tramvajích. Ne zrovna v týdlenství, ale pokud k vám přijíždí tramvaj... Kámo, to jsem četl. Jak v tom Portugalsku nebo Španělsku nebo kde. Jak tam kámo umřel dohromady... Kurva webka. Jak tam dohromady umřel kámo za... Za den 1000 lidí z vedra, kamo. To jsem nepochopil, jako WTF. Kamo, tolik lidí, jak může jako tolik lidí umřít z tepla. Jako to byly lidi, co třeba byli venku jako a sportovali a prostě jeblo, nebo jako... Če, Lukáš? Která má žlutý čumák, moc, tak to znamená, že má i klimatizaci. A je v ní příjemný chládek. Budu upřímný, strávili jsme tady s Honzíkem asi 20 minut, aby nám nějaká tramvaj s klimatizací přijela. Ale vy tuhle chybu nemusíte udělat, můžete si otevřít stránku mapa.pid.cz, kde uvidíte aktuální provoz všech tramvají, kde se nacházejí a jestli mají klimatizaci. Takže já jsem třeba teď věděl, že za mnou přijede tadle, která klimatizaci má, viděl jsem to na stránce a vidím to podle žlutýho čumáku. Sanitky v té... V Anglii mají pohotovost a všechno zavřený pře velký vedro. Co? Jak můžu mít zavřenou pohotovost, kvůli tomu, že je vedro, vtf. Aplikaci nemají. No a my vám jdeme ukázat další pražský tip nebo trik. Další možnost, kde se v Praze můžete schladit, respektive napít, jsou samozřejmě pítka. A věřte tomu nebo ne, tohle je docela slavný, protože u něj natáčela naše předchozí primátorka Adriana Krnáčová a stěžovala si, že na něm není cedulka, že se jedná o pitnou vodu. Hele, kdyby tady bylo napsané, že to je jako pitný pro ty turisty. To víme jenom my Pražáci, že se to dá pít. A proč by to měli turisty vědět? By nám upili ještě naši vodu, ne? Si nemůžou koupit za 50 matonků. Přesně, jasně, nebo za 60, 3 deci. Nejenže k tomuhle tomu konkrétnímu pítku dodali cedulky, že se jedná o pitnou vodu, ale taky aplikace Mapy.cz přidala všechny pítka, které jsou v Praze, právě do své aplikace. To znamená, stačí vyhledat pítko a hned víte, kde máte to nejbližší. Počkej, co? Jak jsem lost? V Anglii mají klasicky pohotovost. Jo, aha. Jo, aha. Ježe pohotovost jako medic. Aha. A co jako je všechno zavřený kvůli tomu, že je vedro. To film. No a chápu, že tam měli extrémní vedro, ale i tak, tak jako když tak extrémní, jako chápeš, pro by mě zajímalo, jako že když tisíc lidí umřelo, tak jaký to byly případy. Jako jestli je takový vedro a nějaký kripl si řekne, že nechám na 3 hodiny vole někam běhat nebo něco, dělat něco náročného, tak jako. Já doufám, že tuhle epizodu nesledujete někdy v zimě, ale v létě, protože další věc, kterou vám chceme ukázat, je dole v metru a tam je taky pěkný chládek. Když se stoupíte do hlubin pražského metra, jakou byste očekávali, že bude největší první cedule, na kterou narazíte? Název té stanice, možná nějaký směry? No, částečně směry tady jsou. Je to směr kolej 1 a směr kolej 2. A možná vás zajímá, co to znamená kolej 1 a kolej 2. Tak já vám to teď prozradím. Pro Pražáka, pro lokála, to neznamená vůbec nic. Paradoxně to obsazuje ten největší prostor na té ceduli, takže by to mělo být to nejdůležitější, ale ve skutečnosti podle čísla 1 a čísla 2 se nikdy orientovat nebudete. Vždycky se budete orientovat podle těchhle z těch směrů, to znamená, jaká je konečná, a nebo podle té druhé cedule, kde vidíte, kde je vaše zastávka a podle toho určíte, jakým směrem pojedete. Mě se jednou ptal nějaký turista, should I go track 1 or track 2? Mám jet po trati 1 nebo po dvojce? Jsi říkal, já nemám nejmenší tušení. Musíš si najít směr podle toho, kde je tvoje zastávka. Takže za nás je toto taková fakt zbytečná věc. Klasický dogshit. Praha. My jsme ve Valštejnské zahradě, která je velice známá, ale vlastně trošku skrytá. Ten vchod je takový malej tady za rohem, nebo musíte projít krz zeď, která z jedné strany vypadá jako poměrně ušklivá zeď a z druhé strany je to nádherná. Kámo, proč zavřený obchody kvůli tomu, že je vedro, to je braindead, ne? Napijené energetiáky, to je trash.
grota, což je uměle vytvořená jeskyně. Valštejnský zahrady jsou fakt pěkný. To je mega moc, 5 cm. Zahrady, ale je to vlastně taková mini zoo, protože tady můžete pozorovat ryby, které tady plavou, a občas tady projde i nádherný páv. Já jsem tady byl včera a i se na mě tak jako, jak se to říká, když tohle dělá páv. Petelil? Ne, to je jedno. Tak kdybych nepil G-Fuel, jak si s ním nevezmu spolupráci, jo? No a kdybyste sem chtěli přijít večer, tak můžete, během celého léta se tady pořádají koncerty, které jsou zdarma, takže se určitě mrkněte na program. Páva jsme našli, schovává se ve stínu. Kdyby byl chytrý a sledoval naší epizodu už od začátku, ví, že může i do tramvaje se žlutým čumákem. Zmínili jsme, že koncerty tady v zahradě jsou zdarma, ale už jsme neřekli, jaký je vstup sem do zahrady. Tak i vstup je zdarma, takže to určitě nemiňte a projděte si to tady. My jsme právě vešli do areálu Klementina, tamhle skrz ty dveře, kde vidíte Karlův most, a mimochodem je tady úžasná knihovna, a taky se tady měří teplota v Praze. A my jsme sem přišli, aby jsme poděkovali našemu dlouhodobému parťákovi a sponzorovi, kterým je Surfshark VPN, což je služba, která dokáže vaše zařízení, váš telefon, tablet nebo počítač umístit virtuálně. Ano, tohle reklamu jsme uviděli už tak 18krát, takže ji přepnu. Každý z nás má někdy potřebu si v Praze odskočit, ať už na malou nebo na velkou. A jelikož veřejných toalet je jako šafránu, nebo jsou placený, anebo jsou fakt hodně špinavý, je tady alternativa, a to v podobě pražského magistrátu. Je to budova, Kamo, chápeš, že tohle je nejvíc brain dead take, co můžeš říct? Že někde mají vysoký plat a tady je malej? Tam, kde mají vysoký plat, tak reálně všechno stojí 3x víc, chápeš, do píči? Takže tam to je úplně stejný, jak kdyby tady měl 30, ty brain dead. Která je otevřená veřejnosti, kdokoliv může vstoupit, nemusíte se bát. A vevnitř najdete i toalety, které můžete využít. Pánové nalevo, dámy napravo. Voilà. Toalety a jejich čistotu bych hodnotil 10 z 10, jelikož jsou i zdarma. Přidávám ještě bodík, takže 11 z 10. Kamně zdražili hajzly. Jak když jdu na bus, tak jdu kolem hajzlu, kam někdy, když se mi chce chcát, jdu. A oni stáli 5 korun a teď stojí 10, kámo. To je GG's, bro. Následující trik, respektive... To je pravda, ale no, pak vlastně skiny ve hrách pro tebe stojí míň. To je actually true. Tip asi nikdy nevyužijete, ale pro mě je to tak obrovská zajímavost, že jsem se s váma o ní chtěl podělit. Znáte to, zabouchnete auto, máte klíče v ruce a najednou vám spadnou do kanálu. No, a teď co budete dělat? Tak v případě Prahy máte dvě možnosti, respektive dvě různé firmy, které musíte zavolat, abyste svoje klíče zachránili. Pokud vám klíče spadnou do tohohle z toho kanálu, který je kulatý a je většinou uprostřed vozovky, tak vaše šance na získání klíčů je velice malá. Museli byste zavolat pražské vodovody a kanalizace, které se starají o tyhle kulatý kanály. Bohužel tam není žádný koš. Ty klíče spadnou rovnou dolů a můžete na ně zapomenout. Pokud vám ale klíče nebo cokoliv jiného spadne do hranatého kanálu, který je většinou takhle bokem u chodníku, tak musíte zavolat TSK, technickou správu komunikací, a vaše šance na získání vaší věci je mnohem větší, protože v tom kanále je ještě koš, do kterého se zachytávají věci, které tam padají. No a mějte taky na paměti, že ten výjezd, aby vám něco zachránili z kanálu, je kolem 2000 korun, takže do nich radši vůbec nic neházejte. Wow. To vytáhnu ten kanál a skočím tam radši. A jestli si říkáte, jak to, že takovouhle náhodnou věc vím, tak ne, nikdy jsem do kanálu nic nestratil, ale jednou jsem honil dva ruličkáře a oni přede mnou schovali, respektive zahodili běloruský ruble do kanálu. A já, když jsem je chtěl vylovit, tak jsem volal a tam mi řekli, no ale do jakýho, do čtverhranýho nebo do kulatýho? Takže teď už vím, jak to funguje. A pak, že se peníze neválí na ulici, jo, sledujte, jak ten sráč zdrhnul. Kouzlem střihu jsme se vrátili do Valštejnské zahrady, protože tady je ještě jeden poklop od kanálu, který bych vám chtěl ukázat, který jsem nikde jinde v Praze. Kámo, ale to je actually strašně brain dead, že se do nějakých kanálů, kámo, nedávají ty koše. Jakoby, že když si tam prostě chápeš, nebo nějaký síťky, když tam něco spadne, tak prostě to sejvne. A voda tím normálně proteče dál, že jo?
sice neviděl, a je to tento. Je na něm nápis Česká republika a také náš státní znak, protože přeci jen jsme v zahradách Senátu. No a tím, že je tam státní znak, tak si myslím, že na tenhle poklop by se šlapat nemělo. Jsme na Karlově mostě, kde je vstup zdarma, zatím, ale kde platit určitě musíte, jsou věže pražské. Kámo, imagine, že budeš platit za to, že půjdeš na tom mostu. Kámo, bych se ani nedivil, by to třeba tak za 2 roky bylo reálně. To by byla extrém. Ať už staroměstská radnice, staroměstská mostecká věž, anebo tady malostranská mostecká věž, anebo svatý Mikuláš. A vstup je 200 pade na staroměstskou a 100 pade na ostatní. A pokud to vám lokálům nebo našincům přijde moc, tak stačí si trošku přivstat. Jako já bych se ani nedivil, kdyby třeba jenom na léto to tak dali. Přerálně jako ty lidi, co tam bydlí, to asi zas tak negrýfne, ne, kdyby to zavřeli. A jako projde tam několik tisíců lidí, že jo. Takže kdyby třeba na léto to prostě dali vstup, tak bych se reálně nedivil. A v létě otvírají věže už v 9 a první hodina vstupu máte vstupné za polovinu. Moc lidí to neví, já jsem na to sám narazil náhodou, takže týhle slevy určitě využijte, protože ty výhledy stojí za to. Následující tip, trik, lomeno zajímavost je možná i příčinou masového turismu v Praze. To, že jsou všichni turisti na jednom místě. Protože většina z nich si myslí, že Praha končí tamhle tím zeleným kopcem a na druhé straně tamhle Vyšehradem. Proč si to myslí? Často totiž dostanou takovouhle mapu, na který skutečně vidějí jenom tuhle oblast. Ale tahle mapa vám vlastně ukazuje jenom Prahu 1. A Praha 1 je jenom 1% z celkový plochy celé Prahy. Praha má víc než 500 km čtverečních a Praha... Tak by se tam udělali turnikety, tak by místní dostali vole nějakou sračku, že? Kterou si projdou zdarma. Praha 1 jenom 5 km nebo o něco víc. Ne, nedivil bych se reálně. No takže jako pak, když můžete pro mapu nebo si vygooglej Prague Map, tak například minou celý Holešovice, který jsou někde tady. A je plno dalších zajímavých míst, které jsou mimo tuhle mapu. Takže doporučujeme větší mapu. A zároveň turisti, když vidějí tuhle mapu, tak si myslí, že když jim řekneme, jděte na Vyšehrad, který je tady dole, že to je strašně daleko. Ale není. Jsme na Karlově mostě a dolů na Vyšehrad je to 20 minut svižnou chůzí. Tak vy už víte, kde se v Praze schladit, kam si v Praze odskočit po té, co se schladíte, ať už v metru, pivem nebo fontánkou. Víte, která mapa není ta nejlepší, ale co ještě víte? No víte toho plno díky našim videím a jejich mnoho dalších na kanále Kluci z Prahy a samozřejmě doufám, že víte, kam si zajít na dobrý pivo a naše oblíbená pivnice u Zlatýho slona. Tak se vidíme zase za týden, za odběr, like a komentář, budeme rádi. Čau, na zdraví. A co zvaneček? A na závěr vás naučím. Jak se anglicky řekne, jestli potřebujete na malou nebo na velkou? Anglicky se řekne number one a number two. Předpokládám, že víte, který z toho je malá a velká, takže buď potřebujete na number one, anebo na number two. Na číslo jedna nebo na číslo dva. Nebo na vaka nebeti. Chtěli jsme vás naučit, jak se řekne pav, ale pak jsem vymyslel tohle. Chcete vidět, jak se řekne pav? Je to. Je to, už by si rychleji dojel normální tramvají na koupák. On to neřekne, protože může říct jedno slovo za video. I don't wanna feel you tonight.